Dámy a pánové, tak to je v prdeli. Bucr běží, běží sám na bránu, střílí a dává gól! Gól! Ahoj, zdraví vás guru z Vengeful Brothers u dalšího dílu, tentokrát FIFA 14. No ty vole, tam je český komentář a ještě tak přezvaný. No to je úplně rozhodně, úplně mě rozhodili ty komentátoři. Jak si to představujou? Takže zdraví vás guru z Vengeful Brothers u FIFA 14. Ano, opravdu FIFA 14, koop sezon, společně s Michalem, Lordem, Šmucrem, Michal Šmucr, Šmucr. Ano, je to opravdu tak, sami jste si to odhlasovali, tudíž tady máte tento díl společně s tímto největším Lordem na české YouTube scéně, z FIFA 14, protože FIFA 15. A 1v1 nehrajem, hrajem koop sezóny, protože... Takže jdem na to. Je to, my hrajeme za Portugalsko, Cristiano Ronaldo, fucking Ronaldo. Proti PSG, PSG momentálně, takže uvidíme, jak to dopadne, takže jdem na to. Já jsem 14 nehrál přes půl roku, tyjo, a zatím se mě to docela hodně plete teď, protože všechno tady funguje trošku jinak, než jsem zvyklý. A teď se dívejte a učte se, jo, dívejte a učte se, děcka. Takto, a ty přijde nejpřesnější odkop, jaký mohl být, vidíte? Úplně na milimetr přesný. Tak, výborně, prosím, dejte to na Ronalda, výborně. A teď Cristiano Ronaldo, BOOM! Fucking Cristiano Ronaldo! Ha! 1-0. I'm playing Ultimate Team. Gonna tell all my friends I'm walking. I'm playing Messi what you saying. This is FIFA 14. Víte, kdo za to může? Za to může Lord Šmucí, protože to je beast! Prostě Lord je beast! Lord Šmucr je beast, prostě viděli jste to? On dal nůžky, já jsem dal nůžky s Mejrelešem! 3-0. 3-0. Ale, víte co? Já jsem mačkal přihrávku, to byla přihrávka do brány toto. Já jsem regulérně mačkal přihrávku, žádná střela, normální přihrávka. FIFA 14, co na to říct. Přihrávku dávte gola z hlavičky. Tak máme poločas, vyhráváme 3-0, což je moc pěkné. Tak na Ronalda, výborně, Ronaldo, pojď, Ronaldo, dáš to, výborně. Obstřel. Jaume Tinho. 4-0. Michal Šmucr je beast, vidíte, jak nám to spolu jde? Nevím, jestli to byla střela od Ronalda nebo přihrávka. Řekl bych, že ta střela, ale Michale, výborně, tleskám ti, fantazie. Michal Šmucr si tady prochází. Michal Šmucr dává góla znaným. To je žijící legenda, Míša. Já se nestačím divit, tyjo. To, tento gól, ten jako, ten, takový může padnout, 5-1, to je jedno úplně, že nám Alex dal góla. Stejně 5-1 vyhráváme, což je nádhera. Tak, Michal Šmucr si to fantasticky obešel. Zakončuje s Ederem. Jako, Šmucí, ty jsi fakt pán, Šmucí. Ty jsi fakt lord. S takovým lordem jsem ještě fakt nikdy nehrál. Palec hore. Vyhrali jsme 5-1, nebo 6-1, ani nevím. Výborný zápas s Michalem Šmucrem koop sezóny. Já doufám, že se vám tento díl líbil, dejte like, odběr, dejte také like na naši Facebookovou stránku, like na Šmucího, všechno najdete v popisku důležité. Já se s vámi loučím. A je to fakt Lord. Je to Lord. Stejně jako já.
Ne, nejsou. Na něho nemám. Mějte se všichni pěkně. Ahoj, zdraví vás guru. Zengeful Brothers.